Bannerman Road 13, tam bydlí Sarah Jane. Potkáte tam věci, které si ani neumíte představit. Ve zdi má mimozemský superpočítač, na půdě geneticky upraveného geniálního syna a přes ulici mladou novinářku. A vesmír plný dobrodružství čeká na Prahu. Připraven? Vždycky. Viděli jste. Jmenuje se Peter Dalton. Budeme se brát? Něco mi na tom všem nesedí. Zastavte hned tu svatbu! Ty oděj pryč! Jsi moje, Sáro James Smithová, navždy. Sáro! Doktore! Česká televize uvádí britský seriál Dobrodružství Sáry Jane. Hlavní roli v českém znění Simona Postlerová. Svatba Sáry Jane Smithové, druhá část. Sáro! Sáro, ne! Mami! Tati! Držte se! No tak držte se! Luku? Luku Smithy. Doktore? To jsem já. Moc rád tě poznávám. Co se stalo? Máma a šejdíř. Luku, poslouchej. Všechno bude dobré. Najdu Sáru a přivedu ji zpět. Slibuji, ale musíš zůstat silný. Tak jako vždycky. Vím, že to umíš. Kdo vy jste? Ahoj, Clyde. A tohle bude Rany. Co? Odkud znám jméno? Tak počkat, vy jste... Jste to vy? To jsem. Doktor! To je on. Snad jste tak dobrý, jak Sarah Jane říká. Tedy, znáš novináře. Všechno zveličují, ale ano. Když mám dobrý den, jsem úžasný. Pane, dotaz. Kde je paní Sarah Jane? K9. Chyběl jsem ti. Opakuji, kde je Sarah Jane? Kam zmizela? No, kde to jsme? Došlo k dimenznímu posunu. Čas šel dál, ale my... Celá tahle budova zůstala pozadu. Venku nic není. Říkal jsem to celou dobu. Věděl jsem, že na tom všem něco smrdí. A co přesně se tu děje? Vysvětlím to později. Za co se to děje? Tohle je odpověď na otázky. Ano, byl to šejdíř. Ano, jsme v pasti. Ano, jsem jediný, kdo nás z ní vytáhne. Ano, přivedu Sáru Jane, tvoje rodiče a všechny zpátky, ale nedokážu nic z toho bez vás. Vy nás potřebujete? Stejně jako Sarah Jane. Moje máma s tátou. Kde jsou? On ví, co dělá Rany. Zachraňuje svět. I ty jsi mi ho pomohl zachránit. Dobrá, použijeme TARDIS. Snad víte, co je to TARDIS. Pokud jste tedy dávali pozor. Alzi! Ale ne, tady! Stála tady! Počkat!